Nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa a momentálně, protože jsem na výletě ve Velké Úpě, abych se dostal na Sněžku, tak jsem se zajel podívat samozřejmě i do Pece pod Sněžkou. A tady stojím teďka nedaleko jednoho takového velmi zajímavého hostelu, který se dle mého jmenuje Klondike. Zastavil jsem se zde proto, že tato budova je velmi zajímavě vyzdobena různými, řekněme, graffiti obrázky, takovým street artem. Možná by se dalo nazvat, že tato malba, kterou tady vidím a vlastně vy uvidíte za chvilku v záběrech, tak je to takový kombinovaný mural art, takové pouliční zajímavé tvorby, která nese spousty různých obrázků propojených dohromady. No a protože je zbytečné dále zdržovat, pojďme se spolu podívat, co zde na této stěně je vlastně k vidění a proč toto video vzniklo. Takže jdeme na to, let's go! Those on the track. No, takže jak můžete vidět, tak tento hostel je opravdu vystylován do takového popkulturního stylu a myslím si, že vypadá to velmi zajímavě. Řekl bych, že ono to tady je propojené s nějakým music barem, takže je to přesně taková ta budova, kam se prostě chodí pařit a kde se schází místní ohladina. No ale jak můžete vidět, teda tady za mnou, tak je taková veliká zeď, na které jsou různé obrázky a vlastně různé grafity. A musím se přiznat, že poprvé za kariéru s tímto projektem, tak tamhle vlevo nahoře, tak můžete vidět Krakonoše. A Krakonoše jako grafity, hele, je to úplně poprvé, co jsem objevil takovýhle obrázek, nebo prostě takovýhle grafit. Nebo takovéhle grafity, protože ono to je to grafity, ne ten grafit, nebo to grafit, je to grafity, ale je to moc dobrý. Pojďte se podívat v dalších záběrech ještě trošku blíž a malinko si ty samostatné obrázky představit jednotlivě, protože si myslím, že to rozhodně stojí za to, takže pojďme na to. Takže co říkáte, bajkojáci? Dle mého názoru tato stěna, která je taková prostě hodně popkulturní, hodně volnej stylík, tak si myslím, že je úplně přesně to, co mladí lidi tak nějak jakoby chtějí vidět a myslím si, že je to inspiruje k tomu, aby třeba i zažili, nebo zašli třeba na pivo se podívat večera tak podobně. A já hrozně chválím tedy, že konečně vidím tady v těch krajích poprvé vlastně jako graffiti Krakonoše a je to úplně super, takže prostě jsem z toho mega nadšenej. No a ty zbylé obrázky, které tady jsou, snowboardistka, tamhle další nějaká ostrá typka, dle mého to jsou všechno podpisy
místní kruhu, která se stará tady nejspíše o street artovou tvorbu. A také tímto je samozřejmě zdravím. Doufám, že video třeba se k ním i dostane a doufám, že se jim bude líbit. Takže mějte se, Terec Bajkujec, a když budete v Peci, tak se nezapomeňte přijít podívat. Hostel Klondike, a myslím, že to je teda Hostel Klondike, a tahle ta perfektní graffiti stěna, která je tady přímo kousek od vchodu do tohohle hostelu. Takže si mějte, Terec Bajkujec, já vás zdravím a budu se těšit zase příště. Čus!